Milé dámy, toto videjko vás navede, jak správně odličovat oční okolí. Všimla jsem si, že velice málo věnujeme péči očnímu okolí. Že oční okolí je 7krát tenčí kůže kolem očí, je tam potřeba speciální přípravky, speciální hydratace a speciální režim ráno a večer. Takže pojďme se na to podívat, jak správně pečovat o své oční okolí. Nejdůležitější je mít správný odličovač očí, který je přímo na citlivé oči, je jemňoučký, lehoučký, krásně odlíčí. Potom správný oční krém, který máte na ráno a večer. A co já doporučuji, je i oční maska, která krásně zhydratuje oční okolí. Je to maska, která se dá použít buď jako maska, to znamená ve silnější vrstvě na 15 minut na to okamžité zhydratování, anebo na noc jdete s ní spát a ona se krásně střebá, tuto variantu mám nejradši. Takže pojďme si to ukázat, jak tyto 3 přípravky používáme. A ještě bych, pokud můžu apelovat, doplňte si hydrogelové polštářky, které krásně sklidní otoky, vyhladí oční okolí. Takže pojďme se na to podívat, jakým postupem, co jak používat a kdy. Takže za mě top 1, je to i nejprodávanější odličovač očí, je ten dvoufázový. Je tam fáze, silikonový olejček, vodička, krásně protřepete, necháte chvíli působit, hned vám to ukážu. Stačí dát na tamponek pár kapek. Tak, co je důležitý, nechat to chvíli působit na oku. Můžete napočítat 1, 2, 3, 4, 5 a tímhletím způsobem to lehce odlíčíte. Netlačíme, neděláme toto. Většinou si ženy ty vrásky vytvářejí sami právě tímhletýma různýma možnýma pohybama. Takže ne, stojíme a jenom prsty krásně takhle odličují. Pak to směrem k nosu odlíčíme. Podívejte se, že všechna řasenka, make-up oční, všechno zůstalo na tamponku. Spodní vrstvu jenom takhle projedeme, směrem dolů to je taky správně. Takže spíš takhle jakoby poťukávat, netlačit, než moulat. Takže to je důležitý. Nejdřív přijdete domů a odlíčíte si oční okolí. Než si čistíte pleť, odlíčíte si oční okolí. Jo? Takže pak vyčistíme pleť a pak můžeme dát tuhletu úžasnou hydrogelovou masku, která touhletou špachtličkou, to je úplně ideální nanášet, nešahejte do toho prosím prstama, kterou si dáte takhle v silnější vrstvě kolem toho očního okolí. Můžete i takhle, i na obočí, aby se krásně proudila lymfa. Je to oční maska, která obsahuje výtažky z okurky, borůvky, zeleného čaje a je úžasná, když si ji dáte do chladničky a aplikujete si ji studenou. Můžete ji používat i přes make-up během dne, anebo jako oční masku na noc, takhle v silnější vrstvě a jít spát. Jo, takže má několik možností působení, 10-15 minutá spruha oka, během dne přes make-up nebo na noc. Výborná věcička. Tak, můžeme potom tu oční masku smít, dáme oční krém, to si zase ukážeme třeba na druhém oku. Tak, projedu si ještě jednou to odličování, takže tamponek, odličovač, tamponek můžete namočit i vodou, líp se to pak odličuje, ale jenom lehce. Tak, necháte chvíli působit, 1, 2, 3, 4, 5, vidíte, že když máte jenom řasenku, tušku, tak to krásně takhle jde odlíčit, obtisknete. Tak, jo. Super. Máme odlíčeno. Tak, teď dáme oční krém. To vám ukážu, jak nanášet. Oční krém může být i takováhle velká vrstva. Já už jedu automaticky na 2, tak dáme na 2. Tak. Super. Takže a jedu takovýhle kroužky. Oční krém rozproudíme zase lymfu, kroužíme a vytáhneme do stran na ty vrásky. Fakt nebojte se dávat hodně velké množství toho očního krému. To oční okolí to zaslouží. Je tam konkrétně tady pod těma očima vysušené, takže nám to krásně pomůže zhydratovat. Tak,
Jo, očníkem používáme ráno a večer, to je rutina, bez toho prostě vlak nejede. A můžeme klidně ještě použít tyhle ty hydrogelové polštářky, takhle, když chceme, aby to bylo přesně top maximum pro to oční okolí. Takže vezmu si takhle polštářek, dám si takhle pod to oko. Tak, s polštářkama si můžete udělat i svoji ranní kávu, ranní rituál nebo večerní a jít s nima pak i spát. A teď bych ráda vám ukázala, když to sloupnu, jak to vypadá, protože se mi hodně ptáte, jestli to jsou jakoby jednorázový nebo jak se to sundává, střebává. Tak vidíte, že to oční okolí je viditelně vyhlazený. Takže to je úplná pecka a fakt doporučuji vyzkoušet. Já jsem spokojená, já je prostě zbožňuji.